již tradiční, získala si velký ohlas zde v místě. Je to akce, která se koná každoročně za účelem společného setkání vás, spoluobčanů, a nás, vedení města či vedoucích pracovníků městského úřadu. Věřím, že dnešní odpoledne bude přínosné pro obě dvě strany, že najdeme společná témata k diskuzi. Přeji příjemné odpoledne a v tuto chvíli předávám mikrofon svému kolegovi, který vás bude dnešním odpoledne provázet. Abyste se tady cítili dneska jako doma, abyste zapojili všichni své smysly do těch našich témat, které zde jsou psány, a věřím, že po dnešním dní budeme mít zase XP na papíru, na kterých můžeme všichni společně pracovat.